Toto je Mycroft, bratr Sherlocka Holmese. Pojmenovali jsme po něm firmu, protože má brilantní mozek, schopnost vyhmátnout to podstatné a excelentní výsledky. A jsme stejně skromní jako on. V moderní energetice roste množství dat. Zanedlouho jich bude úplný příval. Jak v nich ale najít to podstatné? Ukážeme vám, jak to děláme v Mycroft Mind. Práce s daty má 5 úrovní vyspělosti. Základem je sběr a ukládání dat. Na druhé úrovni se data pouze přebírají a dává se stranou to, co je zajímavé. Na té třetí už ze záplavy jednotlivostí vystupují události a děje, kterým je potřeba věnovat pozornost. Na čtvrté úrovni je možné předvídat. A na páté se systém sám učí a vylepšuje. Tohle všechno umíme, vezmeme to pěkně po pořádku. 1 z milionů odběrných míst v Česku. Každých 15 minut získáváme data o jeho spotřebě, výrobě z panelu na střeše, napětí a dalších parametrech. Ta se slévají v desítkách tisíc trafostanic a z nich pak míří miliony údajů za minutu do centrálního úložiště. Málo který systém takový příval zvládá, náš ano. Ale pozor, Mycroft si všiml, že něco nehraje. Kus záznamu chybí. A když něco chybí, vznikají chyby. Běžné systémy je dokážou zpětně najít, ovšem dat nesmí být moc. Rozhodně ne tolik jako ve vyspělé energetické síti. Takže je třeba přejít ke kroku 2. Vyfiltrovat z údajů to podstatné, jenže tak vzniká další hromada dat, která sama o sobě nic neříká. Mycroft ale data vidí v souvislostech a rozpozná, co se vlastně děje. Ze záplavy jednotlivostí vytvoří přesný obrázek situace. Třeba pravidelně se objevující nesymetrie kvůli fotovoltaice, chyby při spínání tarifů způsobené některým firmware elektroměrů, nebo obvyklé zhoršení mobilní komunikace ve špičce. Jak už navíc víme, některá data chybí. My stejně jako Mycroft je ale dokážeme dopočítat. Data máme, teď z nich musíme rychle zjistit, jaké jsou v síti problémy. Jestli jsou opakované u jednoho zákazníka, nebo na jednom vývodu, jestli zlobí konkrétní firmware elektroměru, nebo jde o potíže fotovoltaického zdroje. Vyspělé řešení umí problémy v daný okamžik rozeznat a pojmenovat, jenže teď je někdy zatraceně pozdě. Mnohem lepší je problémy předvídat, můžete jim předejít, nebo je odchytit, než dozrají do katastrofy. Podmínky v soustavě se stále mění, máte 2 možnosti. Buď si pořídíte řešení, která budete muset neustále upravovat a pro jejichž obsluhu bude potřeba čím dál víc lidí, nebo budete mít taková, která se umí díky sofistikovaným algoritmům a adaptivním modelům učit a přizpůsobovat, tedy naše řešení Mycroft Mind. Rozlučte se s unifikovanými produkty, které jsou pro všechny a nesedí nikomu. Naše jsou ušité na míru. Těšíme se na shledanou. Mycroft Mind.